Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný a dobrý podvečer, již dnes podruhé ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při poslechu dalšího pořadu a nyní i s hostem, se vzácným hostem, panem poslancem Jiřím Kobzou. Pane Kobzo, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer vám i posluchačům, ale já musím říct, že se nepovažuji za vzácného hosta, protože na Svobodném rádiu jsem rád a často, když to jde, takže spíš bych řekl, že jsem jako přítel Svobodného rádia a v přátelském prostředí a rád sem chodím. Tak děkuju moc krát, to víte, s váma je to pro mě první vysílání, takže je to pro mě takové nové a já jsem moc rád za ta slova, která jste řekl. Než se dostaneme k dnešním tématům, tak jen pro posluchače zopakuji telefonní číslo do studia Berlín, které je 734 807 379. Posílejte vaše SMS dotazy po celou dobu trvání našeho pořadu a v druhé části po přestávce se budeme potom s panem Kobzou těšit samozřejmě i na vaše telefonické dotazy. Takže to je na úvod vše a pane Kobzo, začneme prvním tématem a tím tématem jsou volby, které nás nyní čekají. Máte nové informace, tak vás o ně poprosím. Tak volby do krajů jsou pro nás samozřejmě dost důležité, protože jako nová strana zatím jsme neměli příliš úspěchu. Máme asi 35 zastupitelů, měli bychom zájem to zvýšit a naše vedení se proto rozhodlo, že pošle do těchto voleb i lidi, kteří jsou poslanci, protože u konkurenčních stran, jako tam je docela běžné, že jsou poslanci současně starostové nebo hejtmani nebo zastupitelé. Takže byl jsem nominován jako lídr kandidátky na volby do Středočeského kraje, což je samozřejmě pro mě velká čest. A je to takové trošku deja vu, protože když jsme založili SPD, v roce 15, tak v roce 16 jsme šli do prvních voleb právě ve Středočeském kraji. Ne, že bychom si dělali nějaké ambice, že vyhrajeme tenkrát, ale šli jsme tam proto, abychom se to naučili, protože jsme byli začátečníci všichni. No a tak jsme si tiskli plakáty a letáky na počítačích doma a rozváželi jsme to prostě po vesnicích a já jsem ještě kandidoval do Senátu v Mělníce tenkrát, což byla taky zajímavá situace, protože v Mělníku mě dohromady nikdo neznal. A takže jsme to dělali takovým tím minimálním rozpočtem a s velkým nasazením a s velkým srdcem, do čeho jsme šli. No a výsledek byl pozoruhodný, protože v krajských volbách jsme získali 4,96%, což v podstatě znamenalo, že nám chybělo nějakých 134 hlasů, abychom se dostali na ten kraj. A ale tam bylo pozoruhodné ještě jedna věc, že vlastně asi 6 tisíc hlasů bylo zneplatněno v komisích volebních. Jo. Takže to už samo o sobě o něčem vypovídalo. A v těch volbách do Senátu jsem skončil s necelými 7% někde uprostřed pelotonu, kdy jsem porazil dokonce takového kandidáta, jako byl senátor Huml. Aha. Takže to bylo takové zajímavé a střední Čechy svojí, já bych to řekl, barvitostí, to tady řádí můj synek, protože bohužel já jsem táta máma dneska a lítá tady můj 4,5letý synek a neskrocený, když vidí, že jsem tady vázaný, tak toho využívá. Jasně, ale nevadí. Takže kdybyste slyšeli nějaké podivné zvuky, tak to je on, jo. Dobře. No, takže z toho pohledu ten Středočeský kraj právě tím, že je takový velmi různorodý, protože když srovnáme Benešov, Beroun, Kladno, Nymburk, jo, tak to jsou prostě jako úplně jiné galaxie. Takže je to velmi, velmi zajímavý politicky, lidsky. Takže z toho důvodu, jako jsem říkal, je to pro mě veliká čest, ale určitě udělám všechno pro to, abych tady uspěl, protože máme asi hodně co napravovat právě v tom kraji. A máme
velké ambice, prostě ten život těm lidem udělat lepší. Jo, ne sobě, ne, že to tady všechno rozrijeme, budeme stavět další dálnice a další logistická centra, protože z toho jsou zajímavé peníze, ale půjde nám o to, jak se bude žít Středočechům. Já tady bydlím v oblasti, kde se jedná právě o dostavbu dálnice D3 a tam je reálné riziko, že vlastně ta stavba tady několik obcí zavře do takového trojúhelníku Sázava, Vltava a dálnice. Aha. Takže uvidíme ještě, jak to celé dopadne. Je proti tomu tady místně poměrně velký odpor, ale protože se jedná o státní stavbu, tak ten kraj nebo ta obec jako v podstatě už jako nemá šanci nějak ovlivnit. No ale to je jenom příklad jako takovej, že jo. Další věc je třeba Národní park Kokořínsko. Jo, já si myslím, že národních parků tady máme na takovou malou zemi poměrně dost. A vytvářet další oblasti, kam se nesmí nebo kam smějí jenom vyvolení, že to není dobrý nápad. A navíc si myslím, že bychom měli respektovat stanovisko především těch obcí, kterých se to týká. Ano. Což je taky názor, ve kterém se poměrně značně rozcházím se stávajícím vedením, se stávajícím establishmentem jako takovým. Takže těch výzev je tady spousta a já jsem člověk, který ty výzvy přijímá. Pane Kobzo, co říkáte na to, že vlastně ty krajské volby tak mají relativně dost nízkou účast? Možná trošku nižší mají ještě volby do Evropského parlamentu. Máte nějaký plán jako SPD na to, jak v těchto volbách ty voliče mobilizovat a motivovat, aby k těm volbám šli? Já myslím, že nejlepší motivací těch voličů bude především to, když každé ráno jedou do práce do Prahy a musí se probíjet neskutečnou zácpou, protože, jak říkám, všechno je tady rozryté, pouzavírané. Já to mám do práce 40 kilometrů, ale jezdím to za necelé 2 hodiny. Si myslím, že bych to i na koni možná ujel dřív. Jo. Jasně. A myslím si, že to by měla být motivace, aby si uvědomili, kdo vlastně za ten stav může, že jo? Kdo může za to, že ve školkách nejsou místa pro děti? Já jsem sháněl právě pro synka místo ve školce a v několika tady v mém perimetru vlastně, kde bydlím, tak mi řekli, že berou jenom Ukrajince anebo předškoláky. No tak to mě omejvali. Jo? Aha. Teďko další věc, to mě řekli, to jsem si nevymyslel, opravdu. Jo? A další věc samozřejmě je dostupnost lékařské péče. Já když potřebuju něco, někoho ošetřit a s malýma dětma je to každou chvíli, jdeme někam, tak tam je jeden uštvaný doktor, plná čekárna lidí. To taky není úplně ideální, takže je zapotřebí vymýšlet způsoby, nedávat peníze betonové lobby, ale dávat je třeba těm doktorům, aby sem přišli zubaři, pediatři. Jo? Jasně. Prostě zaplatit je, aby se jim nevyplatilo odcházet. A A určitě je ty motivovat. benefity, byty pomoci. Jo, prostě já si myslím, že to je jeden z hlavních důvodů taky, co je zapotřebí udělat. Školy jako takové kraj neovládá, ale co se týče třeba středních škol, tak tam už to může být zase zajímavý. No, protože tam už taky se dá nějakým způsobem pracovat za prvé s dostupností těch škol, za druhý i třeba s jakým způsobem ty školy budou vedené a podobně. Je to hodně opravdu. Dobře, já mám k tomu tématu těch voleb poslední dotaz a ten se týká toho, co vy jste tak jako nakousnul. Vy jste říkal, že jste si jako SPD vzali vlastně, nebo nějak jste si vzali k srdci ten dopad těch posledních volebních výsledků. Můžete prozradit, jestli teďkon budete nějak měnit strategie, nebo jestli máte nějaký nový plán, jako slovit více voličů a podobně? A nebo je to interní tajemství, protože ne všechny věci se samozřejmě říkají nahlas, to je jasný, No nebo je, na veřejně. jednu stranu je to pravda, na druhou stranu si lidi zaslouží vědět, jo, co si myslíme nebo jak to vidíme. Takže my tady vycházíme z toho, že každý kraj
má svou vlastní problematiku, svou vlastní strategii, svou vlastní, řekl bych, cestu, kudy má, bych chtěl jít pod vedením té nebo oné strany. Takže to se nedá zas až tak úplně paušalizovat. Jasně. Jiná věc je, a já jsem také členem programové komise SPD, jiná věc je samozřejmě před sněmovníma volbama, které budou příští rok na podzim, tak určitě budeme připravovat program, který bude reagovat na stávající situaci, která je v Evropě, ve světě, u nás doma, ekonomická situace, jak to bude s tou aférou okolo Green Dealu, který je jeden velký podvod. Já jako Ano. geolog o tom něco vím. Tak to budeme určitě zohledňovat. Takže já bych to řekl asi takhle. Při programu pro kraje budeme vycházet z potřeb těch krajů. Ty už jsem v podstatě říkal, ve Středočeském kraji dostupnost lékařské péče, zubařské péče, místa ve školkách, dopravní obslužnost, usnadnění přesunu těch 150 tisíc lidí, kteří každý den jezdí do Prahy, do práce, tak aby ti byli schopni se tam nějakým způsobem dostat. A ty ostatní kraje samozřejmě budou řešit svoje problémy zase podle toho, jaké je tam mají. Super, výborně. Takže moc děkuji za odpověď a teď se podíváme na politiku, která nás ovlivňuje samozřejmě nejvíce, a to je politika evropská. Protože v Evropské unii se nyní dějí, řekněme, dosti zajímavé věci. Já jsem měl vlastně před tímto pořadem zprávy, zpravodajský pořad, a nevím, jestli se to k vám doneslo nebo dostalo, ale například ta frakce Patrioti pro Evropu, kde je Orbán, protože je díky vlastně tomu počtu europoslanců třetí snad největší frakcí v Evropském parlamentu, tak je bojkotována a je dokonce vyloučena. Je tam tedy i Babišovo ANO, což překvapuje do dneška spoustu lidí, mě teda taky, ale je považována za tato frakce jako celek, je považována za politickou protisystémovou opozici. No a nyní se stalo to, že této frakci, ačkoliv má na to nárok a právo, tak nebylo umožněno jejím europoslancům vlastně dostat se do pozice v Evropské komisi. Žádný z poslanců prostě nebude zvolen jako eurokomisař, protože takzvaná strana jednoty Evropské unie změnila postup, kdy založila kordon sanitér. A vlastně podle tohoto postupu tuto frakci úplně vyloučila. Jak vy vidíte tu situaci teďkon v tom Evropském parlamentu a co se dá vůbec očekávat od toho budoucího vývoje? Tak já už delší dobu říkám, že jsem předpokládal, že vzniknou dvě konzervativní frakce, což se stalo, protože kromě patriotů vznikly také suverenisté, Ano. a které budou víceméně pracovat stejným směrem, které budou pracovat v podstatě vycházejí z podobných ideologií, to znamená konzervativních hodnot, a které vlastně do sebe budou integrovat strany, které z nějakých důvodů třeba spolu nechtějí spolupracovat. Jasně. To je první věc. Druhá věc, já jsem se měl možnost před rokem a půl potkat s Viktorem Orbánem na jedné konferenci v Budapešti, kde jsme, nakonec to dopadlo tak, že při takovém setkání přátelském jsme spolu hovořili asi 2 hodiny. Viktor Orbán je naprosto, řekl bych, pohodový, otevřený, upřímný člověk, ale samozřejmě je to naprosto neúprosný politický pragmatik. A on ví,
podle všech průzkumů, že prostě příštím premiérem České republiky bude Andrej Babiš. Aha. Opravdu muselo přijít nějakému obrovskému zemětřesení nebo k válečnému konfliktu nebo k něčemu takovému, aby prostě toto nenastalo. Takže on ví, že s ním bude muset spolupracovat. A Andrej Babiš zase pod tlakem vlastně okolností a pod tlakem i svých vlastních lidí prostě ví, že nemůže být u liberálů. Jo. Jo. Takže musel prostě přehodnotit tu svoji strategii. No a ten, on totiž Andrej Babiš, ne, Viktor Orbán přišel asi před, ne, necelým půl rokem s takovou teorií vzniku skupiny suverénních států v rámci střední Evropy, do které v první fázi přišli vedle Maďarů také Slováci, Rakušani a pozor, také Srbové. Jo. A je to velmi pozoruhodný čin, protože on združuje lidi nikoli podle etnických kořenů, ale podle kulturních kořenů, podle konzervativních kořenů, protože vlastně jsou to lidi, kteří vychází, nebo státy, nebo národy, kteří vychází z podobného historického dědictví. Ať už jsou to Rakušani, nebo Slovani, nebo Maďaři, jo, tak to je velmi, velmi pozoruhodné a podle mého názoru velmi, abych to řekl, vizionářský přístup, protože já si myslím také, že budoucnost Evropy jako takové, evropské Evropy, zdůrazňuji to evropské, už není západní Evropa, ale je to právě východní, střední a jižní Evropa. A bude nutné toto spojenectví nebo tu kulturní souhru nějakým způsobem určitě podporovat a budovat dál. A možná, že odrazem tady toho právě byl i ten vznik vlastně té frakce těch patriotů jako takových. Ale myslím si, že se to navzájem nevylučuje. Takže jedna věc jsou patrioti a suverenisti v Evropském parlamentu a druhá věc je to, k čemu bude docházet v rámci V4, to, k čemu bude docházet v rámci toho spolku těch suverenistů a to, jakým způsobem se to bude dál odvíjet, protože víte dobře, že teď Ukrajinci chtějí odříznout Slovensko a Maďarsko od dodávek ruského plynu a Ano, ropy. ano. Maďaři říkají, že budou reagovat tím, že jim vypnou proud. Ano. Ale to, co je zajímavé, že už Rumuni jim ho vypli. Jo? Aha, tak to, o tom se nepíše, protože, promiňte, že vám Jsem do toho skáču. teď někde narazil, je to asi pár minut, jo? Jo. Někde nějakou zprávu. Takže každopádně ty vztahy jsou velmi, velmi zajímavé. A co je nejpozoruhodnější tady na tom všem, že se pořád ještě, a teď mě poslouchejte, prosím, dobře, pořád se bavíme o ruském plynu, Ano. který teče na Ukrajinu, to znamená, Gazprom dodává Ukrajině plyn, jako zemi, se kterou je ve válce, de facto podle toho, co říkají naši šéfové. Jo? A oni potom, jako podle toho, že si ho pustí dál nebo nepustí dál, se snaží vydírat ty státy, které jsou navázané vlastně na těch trubkách. Ano. No, není to zajímavý politicky? Je to politicky velice zajímavý, ona je to dlouhodobá záležitost, protože už na začátku vlastně, nebo od začátku vypuknutí toho konfliktu, co na té Ukrajině je, tak i mainstream psal, že Ukrajina vydělává, tuším, to bylo 1 miliardu dolarů právě za ten tranzit, který proudí do Evropy. Já jenom k tomu doplním, co jste vy říkal, tak Slovensko a Maďarsko, tedy na základě toho rozhodnutí Ukrajiny, omezení těch dodávek nebo zastavení, tak se hodlají obrátit i na soud. Jo, Ano. jestli jim to bude něco platný, nevím, ale i toto stojí tedy ve zprávách. Já si myslím, že je to tak, jak říkáte, podle mých informací teda. Já si nedokážu představit,
jak by ta situace tady potom v zimě vypadala, protože, a to je další věc, na kterou se vás chci zeptat, ta se týká naší vnitřní politiky. Myslím, že psal o tom Seznam, kdy se i pan ministr Síkela právě strašně podivoval nad tím, že nám Němci zadržují plyn, který je určený pro Českou republiku. A já vím, že Němci mají obrovské problémy energetické, které si samozřejmě sami způsobili, a oni ten plyn potřebují zejména pro plynové elektrárny, kterými potom vyvažují vlastně tu elektřinu z těch solárních panelů a z těch větrných elektráren. A ty plynové elektrárny toho tedy, řeknu to lidově, zežerou strašně, strašně moc. A já si nedokážu tak nějak představit, nebo trošičku mám pochybnosti o tom, jaká bude situace energetická tuto nadcházející zimu, protože katastrofální situace je tedy s dodávkami plynu. Katastrofální situace nás zjevně čeká s dodávkami ropy. A jestli vy víte něco o tom, jak ta Fialova vláda, která je teď teda u moci, tak jak na tohleto hodlá reagovat, nebo jestli už jak reaguje, protože já z toho osobně mám teda velké obavy. No, jak na to reagují nebo chtějí reagovat, já samozřejmě netuším, ale pozoruhodné je ten podpis smlouvy o vojenské spolupráci s Ukrajinou, který Fiala podepsal bez toho, že bych věděl něco o tom, že k něčemu takovému měl mandát. Ale předpokládám, že jejich 108 většina v parlamentu je možný, že tato smlouva, kterou považuji za naprosto šílenou, že projde. Takže otázka je, co samozřejmě to přinese pro nás. A další věc je, musíme si uvědomit několik, že Evropa není ostrov uprostřed širého moře. Takže za prvé, díky minulým 30 letům i naše potravinové zásobování z větší části pochází z dovozu. A jak ukazuje, a jsem rád, že jste to zmínil, jak ukazuje zkušenost z doby covidu, kdy si vzpomínáte, tak Němci byli první, kteří zastavili dodávky zdravotního materiálu do České republiky. Ano. Takže vlastně já si pamatuju ředitele Motolské nemocnice Ludvíka, jak říkal, že prostě nemá už ani infuzní sety, že nemá nic, protože hlavní distribuční centra tohoto materiálu jsou v Německu a Němci prostě na to uvalili licence a konečná. Takže stejný způsob nebo stejné modus operandi vlastně se opakuje teď, co se týče energie. A já si nejsem úplně jist, jestli se naše vláda poučila z toho, co se stalo v Nord Streamu. Jo? Protože pořád ještě se totéž může stát na východní straně. A teďkon je otázka, že 70% potravin v podstatě se dováží a z toho nějakých 10-15% jde přes Rudé moře a přes Suez, kde válčí Hutijové. Jo? Takže ono se to najednou prostě tou globalizací se to všechno propojuje. A já začínám zjišťovat, že začíná naše vláda, nejenom vláda, ale díky ní i celý národ bruslit po zatraceně tenkým ledu. V tom s váma naprosto samozřejmě souhlasím. Já jsem se dneska musel smát, já si tedy to neodpustím, ale já jsem se dneska musel smát tomu, co napsal na sociálních sítích Fiala, jak se tady máme všichni dobře a jak nám ceny všeho a všude klesají. Vy jste zkušený politik, jestli tohle můžete nějak okomentovat, protože já nechápu, kam oni na to chodí. Já jejich dílera taky neznám. Jo. Ale ceny určitě klesají, protože před 3 lety jsem za náš baráček, kde bydlím s rodinou, 3+1 na venkově, jsem za elektřinu, protože topíme čerpadlem tepelným, jsem zaplatil 25 tisíc a nyní po těch slevách za loňský rok jsem platil 100 tisíc. Ty kráso, pardon teda, ale to je Nemazec, co? to je strašný.
No, to je šílený. No, myslím, že jim lidi poděkujou, až přijde podzim, zima, a jestli se teda ty dodávky opravdu zastaví nebo zhroutí, těch surovin, tak si myslím, že nás čekají teda perný časy. Jak říkám, v Německu z toho mají i vládnoucí nebo vládní politici dost teda jako vlasy hrůzou na hlavě. Jo. A to myslím naprosto, naprosto vážně. Tak to si myslí Šolce, tak ten jich moc nemá. No, Toho to netrápí. ne, tak toho to netrápí vůbec. On Scholz je takovej, víte, on je takovej politik, kdy on něco řekne, on nemá vlastně jako kdyby ani svůj vlastní názor, tak se snaží proplouvat různě, jo a ne. A Ono to bylo hezky vidět v tom říjnu, že jo? ano. Kdy po 7. říjnu, po tom útoku teroristů na Izrael, jak tam vymordovali vlastně tu party, kterou tam měli Izraelci, že jo, tak vystoupil první večer, že musíme všichni podporovat Izrael a všichni se semknout. A druhý den mu někdo připomněl, že tam má 8% muslimů a že už by taky nemusel být kancléřem, tak najednou začal vykřikovat, že musíme chránit palestinské civilisty. Jo, Jo. jo. My se k tomuhle tématu, pane Kobzo, určitě dostaneme, protože ta bezpečnostní situace v souvislosti s migrací je zejména teda v Německu už více než kritická. Ale předtím mám na vás ještě jeden dotaz. Vy jste zmiňoval, že Orbán předpokládá, že se Babiš stane, že vyhraje volby a stane se dalším premiérem. Oni to tak psali i v německém mainstreamu. Nicméně, tahle ta Fialova vláda nám tady schválila a uzákonila korespondenční volbu. A já se téhle korespondenční volby strašně obávám, protože ty pravidla, to jsme slyšeli všichni, jaká jsou. V podstatě volit může kdokoliv, jenom na základě nějakého neověřeného podpisu a podobně. Neobáváte se, že díky tomuhle tomu by mohla vyhrát opět tahle ta progresivistická ať už pětikolka, nebo prostě jedno, koho oni tam dají, ale tenhle ten politický progresivistický mainstream. No, Rusové proto mají takový krásný termín svoloč. Jo. Ale já bych chtěl říct jednu věc. Tady totiž jde o novely dvou zákonů. Jednak je volební zákon a druhý je zákon o státním občanství. Ano. A ten je schovaný ve skrytu právě toho korespondenčního hlasování, kdy se jedná o to, že vlastně ta vláda a její většina chce, aby lidi, kteří mají české kořeny, do čtvrtého kolena, prosím pěkně, automaticky dostali zpátky české občanství. To znamená, že v podstatě lidi, kteří třetí, čtvrtou generaci žijí v zahraničí, neumí česky a čerta se starají o to, co se u nás děje, tak můžou získat volební právo. No a teď nejde o to, že by oni chtěli volit. Jde o to, že je může při těch volbách někdo zastupovat. A v tom návrhu už je, že může ten zastupitel nebo zastupující může zastupovat až 8 identit. Ty kráso. No a teď si představte, že prostě nějaká babička, která kdysi dávno odněkud odešla, nebo její máma odněkud odešla, takový, za ní někdo přijde a řekne, hele, tak ti gratuluju, nebo teďka jsi česká občanka, můžeš volit. A on říká, prosím tě, koho bych volila, kam bych došla. A on říká, to nevadí, tady mi to podepiš, já to hodím za tebe. A my jsme počítali s mým kolegou, když jsme počítali 1,6 dítěte na ženu. No. A při statistikách lidí, kteří opustili Českou republiku od roku 45, tak jsme se dostali na 1 a čtvrt milionu lidí. No, tak to je pěkný. Jo? A teď je zapotřebí vidět právě v souvislosti to, že zaprvé korespondenční hlasování znamená, že po dobu, kdy ten hlasovací lístek je na poště,
tak není pod dozorem, protože podle naší ústavy hlasování musí být tajné a musí být ověřitelné. Jo? To znamená, aby mohl někdo hlasovat, musí být v seznamu voličů, musí před komisí prostě to hodit do té urny, že jo? A ti to potom počítají. Ale u toho korespondenčního už nemusí. Jo? To znamená, 14 dní s tím někdo může manipulovat. Já jsem se ptal, ale oni, to jsou takový dotazy, které prostě po té koalici stečou jak po teflonu a oni na to vůbec nereagují a vymlčejí to, se říká. Já jsem se ptal, jestli třeba budou mít certifikované lepidlo na ty obálky, aby se to nedalo rozlepit. Jo. A to mi neřekli samozřejmě. Takže počítají zřejmě s tím, že k těm manipulacím může dojít, ale fakt je jedna, oni jsou 100% přesvědčení, že ty další volby vyhrajou. To je právě to, co mě vlastně přivádí k tomu, tahle ta jejich sebejistota, že tam ty manipulace s těma volbama, že už je mají, ne že s nima počítají, ale že už je mají i naplánovaný. Jo. A tohle z toho to by mohlo teda dost zamíchat, řekněme, i náladou společnosti v České republice? A nebo myslíte, že lidi zůstanou laxní a bude jim to jedno? A to je dobrá otázka, protože je to asi, já nevím, 5-6 let zpátky. Já jsem napsal článek, myslím, že to jsem to dal na blog na iDnes, proč režim potřebuje chudýho občana. Protože chudý občan, který s vytřeštěnýma očima a s dvouma povoláníma na konci měsíce zaplatí stále rostoucí faktury a když je úspěšný, tak ještě koupí svým dětem nějaký levný kroužek, tak ten už se potom neptá, proč už nevyrábíme letadla, proč nevyrábíme lokomotivy, proč nevyrábíme tamhle, proč zavřeli Poldovku, proč teďko zavírají NHKG a takový. Už se neptá, protože už na to prostě nemá energii. Je tak vycucnutý tou starostí o rodinu a o přežití, že prostě už na to nemá. A podle všech vývojů, které tady vidím okolo sebe, tak ono to se bere tímto směrem. Že lidi budou mít svých starostí dost a nebudou se ptát. Dobře, pojďme teďkon opustit téma, tedy těch voleb a o čem jsme se bavili, pardon, a pojďme se podívat na tu tématiku migrační. Než se dostanu tady k nějakým číslům a poslednímu vývoji, tak já se na to v podstatě táži každého politika teďkon ve vysílání, kterého mám, a to je ten migrační pakt, který podepsal Rakušan. Oni tvrdí, že se na něm i spolupodíleli. Já tomu nevěřím, protože tohle to většinou ty texty připravují v Bruselu neziskovky a jde to k nám zvenku, ale vy máte větší zkušenosti, tak mě možná opravíte. Nicméně já bych vás poprosil váš náhled na ten migrační pakt a jak tedy bude do budoucna prováděn, protože pokud se nemýlím, tak on má teďkon snad nějak vstoupit v platnost, anebo už dokonce vstoupil. No tam je zajímavá jedna věc, abych se vrátil k George Orwellovi, protože já jsem minulé volební období jsem 4 roky pracoval v migračním výboru plenárního shromáždění Rady Evropy. Aha. Já jsem se tam nějakým způsobem teda vloudil, abych měl informace, což bylo pro mě poměrně náročné, protože jsem se vrátil vždycky po týdnu ze Štrasburku a měl jsem další 14 dní deprese. To chápu. A tady jde o to, že vlastně ten původní migrační pakt, který byl připravený, ty kvóty migrační, že? Tak narazil na velký odpor. A proto vlastně došlo k tomu, že oni ten novej pakt přeformulovali. Vymysleli na to nový jazyk, jak George Orwell píše o tom newspeaku, tak já jsem to nazval eurospeak. Jo? Aha. Takže slova jako redistribuce,
nahradili slovy přesídlení. Ano. No, a že se budou přesídlovat migranti do, ze zemí, které jsou příliš zasažené migrací, do zemí, které tou migrací zasažené nejsou. Dobře mě poslouchejte, to neznamená, že omezí ten přísun těch migrantů, které sem valí prostě po tisících ty neziskovky, ale že budou tlačit na neziskovky, a tam je nebo bylo zmíněná právě střední Evropa, budou tlačit na střední Evropu, že nebude chtít brát, tak musí zaplatit naprosto šílený peníze, ale to neznamená, že se o ně přestane starat, protože oni zůstanou viset někde v nějakém kempu a oni musí se starat o jejich repatriaci, a když se jim to nepodaří, a to se nepodaří, protože repatriace je největší problém, protože jejich vlastní země, těch migrantů, je nechtějí brát z několika důvodů. První, jsou to zločinci, kterých se rádi zbaví. Druhý, když se dostanou do Evropy a přisajou se na ty sociální dávky, tak posílají domů svým rodinám prostě dolary, eura, a to tvoří poměrně značnou část dolarového důchodu těch chudých zemí afrických, zejména. Aha. Jo. A tady dochází k tomu, že v podstatě Rakušan, nevím, co mu za to slíbili, nebo čím ho skřípli, nebo prostě co jako ho k tomu vedlo, to podepsal, protože to je základ vlastně rozvratu naší společnosti, to je zapotřebí si uvědomit. Jo. My jsme národ, který obnáší zhruba 10 milionů lidí. Ano. Ale tady je 1,25 milionu cizinců, o kterých víme. To znamená, každý devátý nebo osmý, koho potkáme, je cizinec. To je strašně moc na takovýhle národ. Jo. A teď si uvědomte, kolik jich je tady nelegálně. No. Jo. To je strašně, strašně pro nás důležitý. A já jsem kolikrát říkal, když se mě ptali, co si o tom myslím, tak jsem říkal, no, nejlepší ochrana naše, jako Čechů, ano, proti migraci, jsou nízké sociální dávky a naše rasistická pověst. Ano, souhlasím. Takže, a samozřejmě, ale i ten nejhloupější migrant ví, že s německýma dávkama, těch 920 eur, nebo kolik dostávají v Německu, se žije daleko líp v Čechách než v Německu. A to je ono. Takže on ví, že když si chytne v Mnichově, v Drážďanech autobus, nějaký Flixbus, prostě přejede hranice, tak prostě tady je král. Jo. Tak ona, ta turistika za zábavou, je docela pravidelná, zejména o víkendech. Jo, to není žádným tajemstvím, že ty migranti si sem jezdí za zábavou a v uvozovkách za holkama a podobně. Tak já, když jsem, pardon, že vás přerušuju, ale já, když jsem viděl prostě ty nadšený aktivistky, které je vítali v roce 16, a viděl jsem inzeráty z Německa, nebo billboardy z Německa, že sex s migrantem voní po Valnilce a takovýhle věci. Jo, ano, ano, na to si pamatuju. Jako na tohle to nezapomínejme, že to je produkt obrovského vymývání mozku, který mu tady došlo. Je to přesně tak, jak říkáte. Samozřejmě s migrací, a já už jsem to říkal vlastně v tom minulém povídání, tak je spojené i téma bezpečnosti. A já teďkon pár dat zopakuju právě z toho Německa, kam těch migrantů proudí nejvíc. Já si troufám říci, že je to hlavně z toho důvodu, že Německo jim dává výborné pobídky a záměrně je do Německa láká, a to buď to výši tedy těch sociálních dávek, dneska se tam tomu říká Bürgergeld, a taky samozřejmě tou vidinou toho lepšího života. Nicméně Německo tenhle ten víkend zažilo opravdu jeden z nejhorších víkendů, kdy tam došlo k mnoha útoků nožem. Já se vás potom, pane Kobzo, zeptám na to, proč zrovna ten nůž je naprosto nejčastější, nebo ty útoky tím nožem jsou naprosto nejčastějším formou vlastně toho brutálního násilí. Ale abych se dostal k těm číslům, tak v pátek dva syrští bratři pobodali učitele. To bylo ve Vedl,
V Heidenau potom tam se zase servali Afgánci a Syřani, ty tam po sobě šli nožema. Ve Frankfurtu nad Mohanem tam 16-letej, 16-letej tuším, že Afgánec to byl, zabil svého o 4 roky snad, myslím, že to byl 4 roky starší, pronajímatele bytu. A to jsou jenom takový jako úryvky, jo. Ono se toho samozřejmě dělo víc. V Berlíně byla propalestinská demonstrace, tam zase útočili tedy ti migranti na policii, kdy 5 policajtů teda bylo docela dost ošklivě zraněno. No a co se týče těch statistik, tak dneska už o tom píše, nebo nejenom dneska, ale už delší dobu. Vlastně od té doby, co vydal BKA, což je Spolkový kriminální úřad, statistiky, tak už o tom píše i mainstream, kdy si představte, že v roce 2023 došlo právě v Německu k 8951 případům nebezpečného a vážného ublížení na zdraví. A to pozor, to se týká jenom těch útoků nožem. A bylo to skoro o 800 případů víc než v předchozím roce. A co se týče loupeží, kde byl taky vlastně použit nůž, tak tam se to zvýšilo o 700 a celkem to dělalo nějakých téměř 5000 případů. Prosím vás, můžete našim posluchačům a mně vysvětlit, proč zrovna tedy ty útoky tím nožem, po případě i mačetami, protože ty se do toho taktéž počítají, a jak si vlastně vysvětlit, protože ve vládě Fialově a i v naší společnosti to spousta lidí nechápe, ještě do dneška. Jak si vysvětlit ten neustále se narůstající počet vlastně těchto z těch kriminálních, těžkých kriminálních činů? Tak co se týče útoků s nožem, tak musíme si uvědomit jednu věc, že na krátkou vzdálenost je nůž nejrychlejší zbraň. Je tak rychlý, že v podstatě se na to v určitém momentu ani nedá reagovat. Jo? I kdyby to se jednalo o velmi trénovaného člověka, tak v momentě, kdy je to v nějakém davu nebo někde, je to velice, velice rychlé a velmi nebezpečné. Co se týče celkové psychologie, tak musíme si uvědomit, že muslimové, které dovážíme, a vzpomeňme si na nařízení Abu Bakra al-Baghdádího, šéfa Islámského státu, který vydal nařízení přesuňte boj na území nevěřících, když začali prohrávat v Sýrii, tak oni žijí v kultu smrti. Jo, to znamená, tady musíme počítat s tím, že nejenom, že náš život pro ně nemá absolutně žádnou cenu, to jsme jenom nevěřící, ale a jejich vlastní život chápou jako překážku k tomu, aby se konečně dostali do toho sedmého ráje. A když cestou zabijou ještě nějakého nevěřícího, tak to mají k dobru. Mm-hmm. Jo, na ten volňásek prostě na těch 74 panen. Yeah. A to je ideologie, která je do nich prostě vtloukaná pod malička. A to je věc prostě, která s nima se nedá diskutovat. Jim to prostě tomu věřej, je to takhle, to je pro ně konečná. A kdokoliv jim to chce vyvracet, tak je oddaluje od toho ráje. Aha. Jo. Takže je to teda záležitost kulturní a v jejich případě i politicko-náboženská, protože islám, že jo, není jenom náboženský, ale je to i politická doktrína. Říkám to tak správně? No, já považuji islám za ideologii. Jo, protože on jde skutečně do hloubky soukromých životů těch lidí. Jde
do spousty protichůdných nařízení. Na jedné straně je v Koránu zjevení Meky, zjevení Medíny. Zjevení Meky je velmi přátelské, velmi mírné a staví se velmi, jako řekl bych, konstruktivně ke všemu, na rozdíl od zjevení Medíny, které je militantní, které naopak jako vyzývá k zabíjení nevěřících. A kromě toho tady máme síru, život proroka Mohameda a hadisy, jeho nařízení. No, to jsou základní dokumenty vlastně pro každého muslima. Ta základní mantra je, že nejlepší doba pro islám byla, když prorok Mohamed chodil po zemi, žil mezi námi, a nejlepší muslim, který kdy žil, byl prorok Mohamed. To znamená, cokoliv on udělal z té síry, že jo, z toho jeho životopisu, tak je správný a hodno nařízení. Já bych doporučil každému, koho to zajímá, a v rámci toho systému poznej svého nepřítele, by to mělo zajímat nás všechny, teda popravdě řečeno. Ano, souhlasím. Aby se obrátil na Institut pro studium politického islámu, který je v Brně a který vydává české překlady těch základních islámských spisů. Vychází z překladu Billa Warnera, což je mezinárodně uznávaný překladatel právě z této staré arabštiny do angličtiny, a oni to překládají z té angličtiny do češtiny. Ale je naprosto objektivní, takže mě už kolikrát, jako já jsem byl nařčen, že šířím nenávist. A já jsem se ptal, jak můžu šířit nenávist, když cituju proroka Mohameda. Ano. Jo, to přece jako je naprosto protichůdné. Jo. Já jenom říkám to, co napsal, to, co řekl. Jo, to, co prostě řekl Ghazali, to, co řekli další islámští muláhové a spisovatele. Jo. Takže tady dochází taky k tomu, že vlastně spousta lidí, kteří, když jako na něco upozorním, na co psali, tak se na mě vrhají. Bez toho, že by tušili vůbec o tom, o čem mluvějí. Ano. Jo. Je to tak? Hele, já jsem strávil na Středním východě 14 let. Jo, takže v různých systémech, v různých, bych to řekl, způsobech uplatnění islámu jako státního zřízení. A myslím si, že mám dost zkušeností s tím, jak to vypadá v praxi. A fakt je ten, že jako číst si ty spisy, číst si to, co napsal Chomejný o politickém islámu, jakým způsobem vlastně je ta doktrína pronikání na západ, islamizace západu a tak dále, využití všech slabostí demokracie k tomu, aby tu demokracii nakonec ovládli. Mimochodem stejný to říkal Göring v Norimberku, jo? Že využili všech slabostí demokracie k tomu, aby ovládli stát, a první věc, co udělali, když ovládli stát, že zrušili demokracii. Ano, ano. Ale nezapomínejme, že tam byl taky ten bývalý jeruzalemský muftí Al-Husejn, jestli si dobře vzpomínám, který byl jako velmi blízkým spolupracovníkem Adolfa Hitlera a který byl strůjcem vlastně muslimských divizí SS, které pracovaly na Balkáně, které nikdy nebojovaly na frontě, ale jejich úkol byl vyčistit Balkán od Židů. Jo, to jsou všechno historická fakta, o kterých se taktně mlčí teď. Je to tak? Je to tak, jak říkáte, pane Kobzom? Já teda bych doporučil, aby se lidé o tomhle tom informovali, protože jsem přesvědčen o tom, že bohužel nás to čeká a nemine. Ten střet vlastně s tím, s čím se nyní setkávají i Němci. Nicméně já bych teďkon přešel na další téma, poslední, a tím je USA. Protože tam nám odstoupil, nebo byl odstoupen, to je dobrá otázka, Joe Biden z toho předvolebního klání, a velký šance samozřejmě má na vítězství Donald Trump.
A má je proto, protože v USA je největším politickým tématem, je právě migrace. A Donald Trump má na ní jasné a pro každého zřetelné řešení. Já jenom trošičku taky z osobní zkušenosti. My, když jsme byli v New Yorku před pár měsíci, tak skutečně s každým Američanem, se kterým my jsme hovořili, tak každý mluvil o příšerné migraci a o té příšerné situaci, která tam je. A co nás překvapilo, tak to hovořili jak republikáni, tak demokraté. Já vás, pane Kobzo, poprosím o váš takovej, řekněme, takovou prognózu, co můžeme teď dále očekávat a co můžeme očekávat zejména poté, co bude, pokud bude zvolen, tak co bude následovat z toho politického hlediska v Evropě po vlastně příchodu Donalda Trumpa do opětovné funkce prezidenta. No, jestli dovolíte, abych se vrátil k tomu, co se dělo v Texasu před 4 měsíci, Určitě. kdy texaský guvernér Ted Abbott vyhlásil mobilizaci domobraně, nebo ty Home Guard, jak tomu říkají, Aha. a začal stavět barikádu podél Rio Grande, jo, aby zamezil migraci. Proti tomu se postavila ta takzvaně demokratická většina ve vládě, načež on teda trval na svém, začali se přidávat další republikánští guvernéři, kteří mu tam začali posílat posily, právě ty domobrany. A viděl jsem, nevím, jestli to bylo na Al Jazeera nebo kde, prostě vlaky, jak federálové posílali do Texasu, už vlaky s tankama, s transportérama, prostě už se chystala velká válka. Já jsem proto napsal potom článek do parlamentních listů, který jsem nazval Kdo první vystřelí na Fort Sumter. Jo, to byl vlastně první výstřel občanské války v roce 1861, tuším. No a teďkon, co se týče migrace jako takové, tak já si myslím, že Amerika se k ní musí nějakým způsobem postavit. Jo. A samozřejmě máme ten pohled těch ultralevičáků, což reprezentují demokraté v Americe, anebo konzervativců, což jsou republikáni. No a problém je ten, že nadnárodní korporace prostě drancují slabší státy takovým způsobem, že těm lidem, kteří tam žijí, nezbývá skutečně nic jiného, než se sebrat a jít někam za lepším, protože jinak umřou hlady nebo budou otročit a budou žít v mizérii prostě do té doby, než bez lékařské péče a jakýchkoliv benefitů prostě umřou a jejich děti bude čekat to samé. Ano. Buďme féroví, takhle to je. Jo. A stejným způsobem vidíme, jak drancují vlastně ty nadnárodní korporace i Evropu. Jo. Před 30 lety my jsme neměli žádné dluhy, měli jsme obrovskou průmyslovou základnu, měli jsme obrovské pohledávky naopak zahraničí a podívejte se, kde jsme teď. Jo. A co čeká naše děti. Co se týče těch voleb, já si myslím, že bychom se neměli omezovat jenom na to, co se týče v Americe, protože máme tady konflikt na Ukrajině. Ale je tady řada dalších konfliktů, o kterých naše česká televize taktně mlčí, jako to, co se děje třeba v severovýchodní Sýrii, v té oblasti Idlíbu, kde islámský stát pod záštitou Spojených států si drží tu poslední enklávu, ale kde jsou shodou okolností také ropné zdroje Sýrie, které drancují a pašují to přes Turecko ven, zatímco turecká vláda nebo turecký stát zůstává chudý. Je tady otázka, co bude na Kypru, je tady otázka, co bude v Libii, co bude v Náhorním Karabachu, v Arménii a takový. A o tom potom prostě se nemluví. A to už vůbec nemluvím o Afganistánu a o takových státech. Ano. Jo. A teďkon si uvědomte jednu věc, co se týče nás tady v Evropě a ukrajinské války. Tak pouze dva státníci měli odvahu se postavit a říct, chceme mír, zastavte zabíjení.
Jo, to byl Fico a Orbán. Ano. Všichni ostatní jsou jak pod drogama, nebo jak, já nevím, zhypnotizovaní, prostě řvou válka, válka, válka. Já jsem tohle zažil v Iránu, když byla válka s Irákem, kdy tam také stejným způsobem sfanatizované davy řvali Jang, Jang to Piruzi, to znamená válka, válka až k vítězství. No a pak výsledkem bylo 1,5 milionu mrtvých. Jo. Bez toho, že by čehokoliv dosáhli. A teď máme tady situaci, kdy vlastně jeden z hlavních jestřábů evropských, Macron, se po eurovolbách velmi šikovně zbavil parlamentu a v podstatě může vládnout prezidentskými dekrety rok do dalších voleb. A teď je otázka v Americe, samozřejmě, co se stane, do jaké míry Biden ještě je schopen držet nějakým způsobem otěže moci, když už sedí na tom jaderném kufříku, Bůh ví jestli, že? A kdo tam vlastně vládne. Tak. Protože přiznejme si jednu věc, když je mír, tak prací se nezbohatne. Ano. Prací můžete slušně žít, ale nezbohatnete. Kdežto, když je válka a jste na správném místě, vy třeba nejmenovaný americký generál, který dodával při pouštní bouři do Iráku americké armádě hamburgery z Ameriky. Jo? Představte. Jo? Který se na tom nabalíkoval. Další tam dodával benzín z Texasu. Jako seděl na největší benzínové pumpě, kterou svět má, Saudská Arábie, a oni tam vozili benzín z Texasu. No a takže teď je otázka vlastně, co bude dál, kdo na tom bude chtít vydělat, že jo, a kam až budou ochotní ten konflikt vlastně hnát. Protože musíme si uvědomit jednu věc, pokud se ten konflikt bude rozšiřovat a naše vláda tady díky sbírání munice pro Ukrajinu z nás udělala vlastně překladiště, čímž vlastně to posunula do oblasti vojenských cílů, ano. Tak ten konflikt se může odehrávat částečně i tady u nás. A všichni ti, kteří jsou za to zodpovědní, tak už zřejmě počítají s tím, že se odstěhují někam, já nevím kam, protože ono nebude moc kam. Ale vím jednu věc, že v tom případě tady z toho moc nezbude. Tak to je, myslím, každému jasné. Každému normálnímu člověku. No. A teďko právě jde o to, že vlastně ti dva nejhorší tady v tom vlastně jsou bez kontroly. Jo? A toho se bojím prostě a zrovna tak se bojím toho, co bude ne v období po amerických volbách. Ne, já se bojím toho, co bude do amerických voleb. Protože do té doby oni vlastně můžou tady manévrovat poměrně svobodně. V momentě, kdy tam nastoupí někdo jiný, tak už se jim ten manévrovací prostor hodně jako zúží. A pak může dojít také ještě k jedné věci, že vlastně je úplně jedno, kdo v Americe vyhraje, protože ta druhá půlka se s tím nesmíří. Aha. Jo, ať už to budou republikáni nebo demokraté, ať už to budou progresivisté, komunisté, socialisté, různé ty BLM a podobně, tak opravdu může dojít k tomu, že prostě jak jedna, tak druhá půlka začne křičet, jsou to volební podvody, my jsme vyhráli, kdo to počítal a podobně. Že jo? Uvědomte si, že Bush starší vyhrál o 6 000 hlasů na Floridě. Jo? A teď je otázka prostě, jak to dopadne a jakým způsobem se to promítne do těch dalších konfliktů. Protože uvědomte si, že v momentě, kdy se rozkymácí ta pyramida moci ve světě, tak se objeví spousta pretendentů, spousta uchazečů, kteří řeknou, hele, teď je příležitost, teď tady můžu něco získat, můžu něco urvat. A začnou zkoušet věci radikalizovat, budou zkoušet prostě vyprovokovat nějaký další konflikty, protože si budou myslet, že díky tomu on se dostane k větší moci a bude mít větší příjmy, větší zisky. To se nedá vyloučit tohle, to prostě všechno. A to je věc, která mě hluboce děsí. Hele, já jsem strávil, už jsem tady říkal několikrát, já jsem strávil ve válečné zóně 6 měsíců a potom 4 roky, vlastně když se ta země z té války zpamatovávala.
To byly tak strašné zážitky, tak strašné zkušenosti. Já to nechci zažít znova. Proto to, co se děje okolo mě, já beru tak vážně, tak citlivě. A nechci působit jako nějaký plašan. Ale já vím, co to je, když člověk hladovej, zmrzlej, sedí ve sklepě, protože není proud, není nic a čeká, až to venku přestane bouchat, aby si šel vyzvednout příděl 10 litrů, 10 kilo rejže na měsíc. Jo. Zažil jsem to 6 měsíců. Jo, jako civilista. Věřím. Dobře, pane Kobzo, já vám teďkon poděkuju za tu první hodinu našeho povídání. Uděláme si 15-minutovou přestávku. Já vás poprosím, neodpojujte se od Skypeu, já pustím posluchačům nějakou hudbu. Máme tady už dotazy na telefonu 734 807 379. Takže vážení a milí posluchači, posílejte SMSky dál a po přestávce se budeme těšit i na vaše telefonické dotazy. Takže pane Kobzo, za 15 minut naslyšenou. Dobrá, a doporučuji hudbu Josefa Kupčíka. Já nevím, jestli tu najdu, podívám se. Dobře, děkuju za tip. Tak jo, naschle zatím. Naschle zatím. Vážení a milí posluchači, máme po přestávce, já opět vítám ve vysílání pana Kobzu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Tak, slyšíme se výborně. Vážení a milí posluchači, nyní je čas pro vaše dotazy na telefonním čísle 734 807 379. Posílejte dále vaše SMSky a studiový telefon je nyní připraven i přijímat vaše telefonické dotazy. Tak, pane Kobzo, já mám ještě jednu otázku k tomu poslednímu tématu, o kterém jsme se bavili před přestávkou. A vy jste vlastně ji položil už i sám. Týká se Joe Bidena. Joe Biden od momentu, kdy se kdy byla oznámena ta jeho rezignace, tedy z toho předvolebního boje, tak se vůbec nikde neukazuje. Nikde se neobjevil a vlastně ani další nějaký jeho výstup prostě neproběhl. Myslíte si, že se zatím skrývá něco víc, protože údajně to teda omluvil tím, že má covida, ale proslýchá se, že ani on sám nemusel vlastně ten boj vzdát, že to za něj udělal někdo jiný v pozadí. Naskýtá se logicky jméno Kamala Harrisová, která ho v tom předvolebním boji vystřídala. Co si o tom myslíte vy? Tak fakt je, že už jsem slyšel dost všelijakých teorií. Uvidíme zítra by měl vystoupit na tom srazu a oznámit vlastně důvody nebo oznámit vlastně tu rezignaci jako takovou. Teď je samozřejmě, můžeme se ptát, jestli to bude on, nebo někdo, kdo je mu hodně podobný. Otázka je, co je s ním, protože jestli vůbec je schopen jako tady dovládnout. A proto já jsem vlastně mířil tou připomínkou toho, že se bojím toho, co nastane do amerických voleb. Ano. Takže uvidíme prostě, co z toho bude, protože teď v tento moment jako my nemáme žádné informace, aspoň já nemám teda, ze kterých bych byl schopen nějakým způsobem vyvařit nějaké rozumné stanovisko. Prostě nemám. Jo. Podle novinek, on mi to teď ukázal tady kolega, tak by měl dnes snad někdy večer amerického času vystoupit veřejně, prej už se jednou ukázal, takže uvidíme. Nicméně Beatrix von Storch, což je místopředsedkyně AfD, se kterou je tedy SPD ve frakci v Europarlamentu, tak ona měla převčírem na veřejnoprávním rozhlase německém takové interview, ve kterém zopakovala to, co napsala na Twitteru, že
už dlouhodobě všichni vědí a věděli, že Joe Biden je dementní. Ona to samozřejmě nemyslela jako urážku, ale prostě jako zdravotní fakt. A že tedy není vůbec jako schopen nějakého samostatného vládnutí nebo do vládnutí. Takže to je jenom jako taková, to je jenom jako taková v podstatě k tomu Ale poznámka. já jako starší člověk pamatuju, když v Sovětském svazu vládl Černěnko, Aha. který na tom byl zhruba stejně. Jo. A samozřejmě teď je otázkou, co bude, jak bude, protože jsou v ohroženy základní penězovody vlastně vládní. Je ohroženo, kdo sedí na atomovém kufříku. A já si myslím, že prostě teď se dostáváme do velmi, velmi složitý situace, protože Biden, já už jsem říkal před několika dnama, zaprvé, že si myslím, že by měl odejít na zasloužený odpočinek. Ano. Vzpomeňme na prezidenta Reagana, který když skončil, tak měl demenci takového typu, že vůbec netušil, že byl prezident. A taky mě napadla ještě jedna věc, jestli náhodou tyhle staré pány, jestli oni neženou nějakýma drogama, Jo. které potom samozřejmě v tom důsledku se na nich podepíšou. Jako to bylo třeba u Adolfa Hitlera, že? To byl taky Jasně. klasický případ. Vlastně člověka, který ho zdrogovali takovým způsobem, že potom ke konci už bylo opravdu hodně mimo. Ano. V Americe je možný úplně, úplně všechno, si myslím. Jo, nejsem daleko asi od pravdy. Já si taky myslím, že jako vyloučit nějakou z těchto možností je poměrně problematické. Dobře. Ale víte, nejhorší na tom je, že ty efekty tady všeho toho, o čem jsme se bavili, můžou velmi, velmi snadno, velmi rychle dopadnout právě nám sem v střední Evropě. Ano. Já jsem mluvil s panem Štěpánem minulý týden a my jsme se shodli na tom, že v podstatě Evropa, Evropská unie tedy, tak že je rabována, ekonomicky rabována, a že cílem je tu Evropu prostě dostat úplně na kolena. Na tom jsme se shodli, protože vše tomu nasvědčuje. Víte, já to celé vnímám jako bankovní operaci. Jo? Kdy vlastně na jednu stranu Evropu obřezáváte o zdroje a na druhou stranu, protože nemají ty zdroje výrobní a energetické a takový, tak jsou nucený víc a víc dovážet. A protože nemají zdroje, aby ty dovozy zaplatili, tak si na ty zdroje budou muset půjčovat. A je to ten známý Sorosův plán, vlastně zadlužit ty státy Evropy takovým způsobem, aby už nikdy nesplatili tu jistinu a byly nucené neustále platit ty úroky. Ano. Jo, takže to znamená, že to je takové otroctví pro dluhy, jak jsme se o něm učili v antickém Řecku nebo v Římě. Prostě naše vláda, když si uvědomte, že naše vláda za 2,5 roku zasekla dluh 1,5 bilionu korun. To je strašný. Jo. A teď naše děti nebudou mít nikdy možnost zdroje to zaplatit, pakliže nedojde k nějaký válce a k nějakým zásadním převratům. A ani naši vnuci, nikdo prostě všichni budou tady otročit, makat, makat, makat v nějakých montovnách, aby tady vydělávali korporace a bude zdůvodňováno tohle všechno tím, že je nutné splácet tyhle dluhy. Jo, že budeme splácet předražený F-35, budeme splácet předražený neplovoucí švédský BVPčka, budeme splácet tohle, teď oni tam nakupují jak šílenci. Ano. Pan Štěpán zmínil i jednu takovou zajímavost, která mě dost vylekala, a to tu, že vlastně Česká republika při tom splácení toho dluhu, tak ona už vlastně nemá ani na to, aby splácela dluh. A dokonce my už jsme v takové situaci, že my nemáme na to, aby jsme spláceli ty úroky z toho dluhu. Je to pravda?
Tak to já netuším, to tuší pan elektrikář Stanjura, který je ministrem financí. Možná, že právě proto, že je elektrikář a ne ekonom. A zrovna tak netuším, protože vlastně jediný rozumný ekonom, který ho v té době pětikoalice měla, ten inženýr Skopeček, tak Ano. z něj udělali místopředsedu parlamentu, aby se ho zbavili. Jo. Jo, to bylo záměrný, to bylo evidentní. No. Takže já, když jsem se pozastavoval nad tím, proč jako, když jdeme do ekonomické krize, proč dělají premiéra z politologa, tak se na mě všichni koukali jako vyvalenýma očima, jako proč ne, co proti němu mám. Spoustu toho proti němu mám. No, já úplně všechno. Osobně. Dobře, pojďme se podívat tedy na dotazy od našich posluchačů. Přišla tady taková zajímavá SMS-ka, která zní: a co když je vše jinak? Podpis VV. Já teda nevím, co VV má tím na mysli, ale já teda aspoň z mýho úhlu pohledu můžu říct, že já můžu okomentovat a řídit se tak nějak podle toho, co je známo a jaká jsou fakta. Já nevidím do zákulisí, jestli je vše něco jinak, nebo takže si netroufám ani to nějak dál komentovat. Tak to jsme na tom asi stejně, protože dotyčný nenapsal, co když je všechno jinak a myslí to, že to je jinak k lepšímu nebo k horšímu. Nenapsal. No. Napsal jenom právě tuhle tu větu. Ale máme tady další SMSku. Dobrý den, pánové. Já se hodně obávám, že pětihnojka volby do parlamentu vyhraje a my jako republika skončíme. Proto se snaží vše na silu protlačit. A jak víme, občané České republiky moc k volbám nechodí. I když jsem volička SPD, mám takový divný pocit. Hezký den a panu Kapalovi přeji brzké uzdravení. Paní posluchačka Sylvie z Ústí. Tak, děkujeme za pozdravy nebo za přání brzkého uzdravení panu Kapalovi a já nechám odpovědět pana Kobzu na ten dotaz. No, fakt je, že pětikoalice překypuje sebedůvěrou, že další volby vyhraje. To je fakt. A je otázka, ale co tady bude nebo zbude do těch voleb. Protože já považuji za kritické období, do kterého se blížíme, právě období po amerických volbách. A když ono může se i urychlit, jako může dojít k nějaké kritické situaci před nima právě proto. Že, takže jako důvodu k obavám je spousta. Důvodu k tomu, abychom přemýšleli, jak budou žít naše děti, do jakého světa jsme je přivedli a do jaké míry jsme nechali prostě tyhle ty všechny lidi, aby ten svět rozvrátili. To je všechno strašně důležitý a já doufám, že si to ti lidi uvědomí u voleb. Jinak samozřejmě tady probíhá obrovský boj o prvovoliče. Ano. Jo, to jsou, kteří jsou na základních školách, kam je navštěvují aktivisté z Člověka v tísni v rámci toho programu Jeden svět na školách. Kde je učí o tom, jak je ten svět barevný, pestrej, multikulturní a jak je nutný pomáhat migrantům a jak je nutný prostě správně volit a hlavně nepustit k moci nacisty a fašisty, což jako v jejich prezentaci máme být my. Ano. A což je docela paradox, protože jak nacismus, tak fašismus jsou levicové směry. Konec konců i Němci tomu říkali nacionál socialistische Arbeitspartei. Jo? Ano. Ale nás považují za ultrapravici a teďko říkají, že jsme fašisti. No, takže prostě je vidět, jak ty lidi jako manipulují s těma faktama, snaží se zblbnout všechny. A ty děti, které tohle to teďko učí, kterým je 14-15 let, tak oni je učí s tím, že vědí, že za 3 roky mu bude 18 a půjde volit. A bude si tuto indoktrinaci pamatovat, že hlavně tam nesmí pustit ty nacisty. Hlavně nácky ne, jo. Stejně jakým způsobem vlastně vedli volbu teďko ve Francii, kdy se všichni spojili proti Le Penové a výsledek je, že si místo Le Penové tam můžou nasadit akorát naprosto šílený ultralevičáky. Ano, Jo. ano.
Je to přesně A tak, ale pane Kobzo, víte, tam v té Francii, a bylo to tak i v Německu, byla u těch voleb jedna strašně zajímavá věc. Jak ta Rassemblement National od no. Marine Le Pen, tak i AfD a potažmo teda v Německu potom CDU, CSU, tak tam jim k těm vysokým volebním výsledkům pomohly právě hlasy, zejména mladých lidí ve věku od 25 do 30 let. Takže tam se vlastně tato skupina lidí, mladých, už otočila, protože tam byl ten důvod jasný. Tenhle systém, ten ultraliberální, oni v něm přestali vidět tu vizi té kvalitní a pro ně dobré budoucnosti. Myslíte, že by, a teďkon já to směřuju přímo na SPD jako takovou, myslíte, že by SPD mohla nebo měla možnost takovýhle spektrum voličů taktéž oslovit třeba právě v těch parlamentních volbách? SPD je konzervativní demokratická strana. Je proti nám vedena a proti Tomiovi Okamurovi je vedena 13 let naprosto brutální lživá kampaň Ano. o tom, že jsme nacisti, fašisti, islamofobové, xenofobové, já nevím, co všechno dalšího. A to samozřejmě se nějakým způsobem na těch lidech popisuje, protože on říká, no tak tady, když oni píšou, že jsou to nacisti, tak toto radši hodím Babišovi. Jo? Jenomže nechápe, že Babiš je součást establishmentu. Jo? Že Babiš prostě je součást tady toho, on z toho žije. Ano. A vlastně pak, když chtějí skutečně dosáhnout nějaké změny, no tak ta změna je jedině SPD, ta není nikdo jiný. Tady prostě není nikdo jiný teď v tento moment. Jo? Žádná jiná parlamentní strana. No a samozřejmě v momentě, kdy nás je 20 proti 180, tak si umíte představit, co asi jsme schopni dokázat Ano. z 20 hlasy. A paradox je, že nejvíc za to, že jsme nic nedokázali, mě nadávají lidi, kteří nás nevolili. Přesně Jo? tak, ano. Což jako je věc, která je hluboko v zamyšlení, protože si člověk říká, jako, jak je to možné, že ty lidi prostě jako vůbec nejsou soudní tady v tom. Jo? Že on nechápe, že každý hlas prostě má svoji funkci. Tady jsou týmy psychologů a sociologů, který právě pro ten vládnoucí režim vymýšlejí tyhle ty mantry jako stylu můj hlas nic nezmění, tak proč bych chodil k volbám? První mantra. Druhá mantra, volby k ničemu nejsou, kdyby k něčemu byly, tak už je dávno zakázali. No, to je Jo. blbost. No. Jo. Třetí mantra, když půjdu volit tamhle toho, bude to chybět Babišovi a vůbec, tak tam radši nepůjdu. Jo. Jo, takže prostě to jsou týmy lidí, který tohleto, vysoce kvalifikovaných, který tohleto vymýšlejí. Ano. A výsledek je potom takový, že potom člověk jako si se ráno podívá, jsou volby, podívá se na slunce a říká, hele, bude hezky, půjdu okopávat mrkev. To je užitečnější, z toho je Jo. aspoň ta mrkev. Jo. Je to Prostě tak. voleb není nic. A vůbec nechápe, že vlastně to je názor, který podřezává základy samotné demokracie tady u nás. Ano, je to tak. Pane Kobzo, máme tady první telefonát, tak já ho přijmu. Doufám, že se uslyšíme. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Halo, halo. Halo, jsme ve vysílání, slyšíme se. Tak, Já teda neslyšel nic. já jsem neslyšel taky nic, takže poprosím posluchače, aby zavolal když tak znova, protože telefon máme zapojený správně. Tak zkouší to znova, tak já se omlouvám. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se? Neslyšíme. Neslyšíme, takže... Ne, zapojený to mám dobře. Takže když tak, pane posluchači nebo posluchačko, napište SMSku, protože nevím proč, ale nějak nám to tady s tím telefonem zadrhává. Což je teda zvláštní, protože já jsem to zkoušel a fungovalo to úplně
Úplně v pořádku. Dobrý večer, Dobrý no. večer. No, tady už se Tomáš ze slyšíme. Vysočiny, já se omlouvám, já jsem měl zapnuté sluchátka, takže mě to šlo do sluchátek. A Tomáši, vy jste mě tady normálně udělal v tom technický chaos. Dobře. Tak se omlouvám za to. Ne, nic se a neděje. Já se chci jenom zeptat, pana Kobzy, jak to vidí s tím, jak říkal ohledně toho korespondenčního hlasování, že když bude v zahraničí člověk a odvolí tam korespondenčně, pak si to rozmyslí a ještě přijede do Čech a odvolí podruhý. Jestli to je nějakým způsobem kontrolovaný, já si osobně myslím, že to nelze, protože přes tu poštu je to tajně poslaný. Tam to není adresně poslaný, že ten člověk poslal ten, ani ten hlasovací lístek nemůže být nějak spojen se jménem. To si myslím, to by zase nebyla ta vlastně nebyla ta dodržena ta tajnost, kdyby jo, ten korespondenční lístek byl nějakým způsobem spojený se jménem. Takže to by mě zajímalo. Pak by mě zajímalo ještě ohledně těch koncesionářských poplatků, ale ohledně emisí, jestli náhodou neví, že by měla být strop měl 45 euro být pro domácnosti. Jestli to bude platit, nebude to platit, nebo jestli teda budou volně prodejný a pak teda se hrozí, že bude až, jsem slyšel, až 300 euro za tunu CO2, což by pro domácnosti byla kalamitní situace, jak pro zemní plyn vytápění. A ještě jsem měl jednu otázku, ale tu jsem spolknul. No, tak když jo, byste taky si vzpomněl, Tomáši, tak klidně zavolejte znova. Jo, tak děkuju. Jo, taky děkujeme. Mějte se zatím naslyšenou. Snad si to budu pamatovat všechno. Co se týče toho korespondenčního hlasování, já se domnívám, že člověk, který hlasuje korespondenčně, tak musí být předem registrovaný ve voličském seznamu, že teda hlasuje korespondenčně a tím pádem už by neměl být registrován v žádném jiném. Že by neměl mít právo hlasovat ještě někde jinde. Mm-hmm. Ale to se domnívám jako já podle stávajících jako předpisů, což samozřejmě se nevylučuje s tím, že to můžou ještě změnit, protože to může být výhodné a potichonku, polehonku, prostě mě to připomíná takovou tu příhodu, která se mi stala v Iránu, když končil prezident Chatámí, tak vystoupil ministr vnitra s tím, že na pakistánských hranicích chytli dva cisternové nákladňáky, které byly plné falešných iránských průkazů před volbama. Aha. A za 3 dny potom vystoupil ještě jednou a prohlásil, že se spletli, že to byla mouka. Jo. No, tak. To je jenom tak na okraj. A o čem byl ten druhý dotaz? Druhý dotaz se týkal těch emisních povolenek. Vzhledem k tomu, že emise mají být volně obchodovatelné a že Evropská komise má dlouhodobý plán snižovat jejich počet na trhu, tak předpokládám růst cen. A proto já říkám, jako teď v tento moment jediný způsob, jak se dostat z Green Dealu, z migračního dealu a těchto z těch dalších, protože už jsou zafixovaný, tahle prodejná vláda prostě to všechno jako schválila, podepsala. Jediný způsob, jak se z toho dostat, je opustit EU. Jo. Pane Kobzo, já teď to trošku řeknu natvrdo, jo. Ale já se vrátím malinko do historie. V roce 2015-2016 byl tehdy ve vládě Bohuslav Sobotka. A za jeho vlády... Roma by ho popoli honil. Ano. Za jeho vlády se podepsala strašná spousta různých mezinárodních smluv a úmluv. Ano, velmi správně mluvíte. A co já považuji za naprosto nejstěžejnější, tak je Agenda 2030 udržitelného rozvoje. Protože pod tu spadají Green Dealy, pod tu spadá migrace, pod tu spadá zdravotnictví, tady mám na mysli hlavně ten COVID a další věci, spadá tam gender, spadá tam úplně všechno. A samozřejmě v některých zemích na svět, protože je to agenda OSN, tak v některých zemích jsou proti téhle agendě už protesty, zejména v jihoamerických, co já vím, proti těm dílčím různým
vlastně bodům, tak jsou protesty, dá se říct, po celém světě. Proč tady to téma té agendy udržitelného rozvoje jako celku nezaznívá ve veřejném prostoru? A ano, já s vámi souhlasím, že nejlepší a takový nejelegantnější řešení je opustit Evropskou unii, protože celá ta agenda je protlačovaná skrze Evropskou unii, to je jasný, legislativně zejména. Nicméně není tady i nutný tyto smlouvy mezinárodní prostě rozvázat a odstoupit od nich, protože to, co jsem vlastně dá OSN, tak není právně závazný a vymahatelný. Víte, v první řadě jako geolog a spolupracovník řady významných vědců vím, že celý Green Deal a všechny ty dekarbonizace a takový, že to je jeden obrovský podvod. Ano. Tak to prostě není. Tak to nikdy nebylo. A je prokázáno, že není pravdou, že by teplota stoupala v závislosti na obsahu kysličníku uhličitého, kterého je v naší atmosféře, a prosím, sledujte mě pozorně, 0,034%. Hmm. Jo? To je jedna věc. Druhá věc, těch různých dohod, které Sobotka pod příslibem, že bude eurokomisařem, podepsal. Já jsem přesvědčen, že Sobotka by podepsal i použitý toaletní papír Frau Merkel. Omlouvám se, že to říkám takovýmhle způsobem. Ale já jsem zuřil. Já jsem zuřil opravdu, když jsem prostě každý den dostával nový a nový informace o tom, co všechno ten člověk podepsal. Jo. No. A teďko sedí za 100 tisícový důchod, že jo, a směje se. Hmm. A to je člověk, který má obrovskou vinu na sobě, na tom, co se teď v tento moment děje, protože on tomu dal základy. Ano. Jo. Je to přesně tak, jak vy říkáte, a lidé bohužel zapomínají. Omlouvám se, že jsem to řekl touto formou. Ne, to se neomlouvejte, to jste řekl naprosto prostě tak, jak to je. A tady je potřeba si opravdu uvědomit, že my si nemůžeme dovolit už dneska zapomínat na to, co dělala předchozí vláda nebo vláda před nimi, protože ano. Naprosto s váma, pane Kobzo, souhlasím s tím, že ta Sobotkova vláda dala těmhle těm hrůzám, co se dnes tady dějí, ty největší základy. Naprosto s vámi souhlasím. Tak, máme tady další SMSku. Milí pánové, mladí u nás volí motoristy a SPD střílí. To mi řekli. Moc zdravím paní Libuše z Brna. Tak to je na vás. Tak co k tomu mám říct? Že? Já už jsem v Brně nějakou dobu nebyl. Hmm. To vědí asi líp moji kolegové z Brna. Ale fakt je, že motoristi jako takový mně přijde prostě, že mají strašně plytkej ten program, plytkej záměr a vlastně chybí jim nějaká jakákoliv státotvornost. Ano. Že prostě to jsou, to jako, my když jsme šli do vole, tak jsme předtím 3 měsíce vlastně seděli a pilovali jsme program. Hmm. Aby jsme nabídli prostě skutečně program, který bude celostátní, který bude konstruktivní, který bude mít nějakou vizi, nějakou strategii, nějaký příslib, že prostě se budeme snažit, aby tady bylo líp, nebo aspoň zpomalíme ten propad, do kterého nás Sobotka a následní vlády dostali, uh-huh. ale to u těch motoristů prostě nemám. Uh-huh. Jakkoliv motoristé, že mají krytí od Institutu Václava Klause a přímo od něj osobně, uh-huh. Ale přesto všechno si myslím, že prostě jako na komplexní politickou stranu, státotvornou politickou stranu prostě oni nemají. A to, že to mladí nechápou, já jim nezazlívám, protože při tom, co se děje v našem školství, opravdu řečeno se občas divím, že chápou vůbec něco. Jo, v
V tom s váma opět zase naprosto souhlasím. Já vím, že je to brutální vyjádření, ale každý by se měl především podívat do zrcadla a popřemýšlet vlastně, koho volí a proč. A co bude s jeho hlasem. Protože já jsem vedl v roce 17 i v roce 21 jsem vedl kampaň, aby lidi přemýšleli, že když prostě volí subjekt, který je nevolitelný, který nemá šanci se dostat do parlamentu, aby věděl, co se stane s jeho hlasem. Že když bude volit nějaký spolek, kde sedí jeho kamarád a on se tam nedostane, no tak de facto podporuje Babiše, který ho nenáviděl. No jasně. Ještě se mnou hádal, že to je jeho demokratický právo. Já říkám, samozřejmě, to je demokratický právo, ale jestli chceš volit tuhle partaj, která se tam nedostane, tak to tomu Babišovi hoď rovnou. To. Jo, jo. Je to přesně tak, jak říkáte. Tak máme tady další telefon. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Teď to máš zesečený já. Já jsem se chtěl zeptat, jakým způsobem se pan Kobza, nebo jaký myšlenku má, zajistit se na stáří. Mě vždycky říkali rodiče, prostě postav si dům, budeš zajištěný, když tak si ještě pořiď druhý, pronajmeš. Ale teďkom prostě to vypadá tak, že buď budou obrovský daň z nemovitostí, a nebo šílené možnosti, nebo ne možnosti, ale nutnosti zateplovat, jinak člověk bude platit obrovské daně, nebo já nevím, jak oni to tomu nazvou, když to nebude zateplený. A takový to spoření, jak říká teďkom pan Kovanda, nedávno v Prima televizi, myslím, že Prima News, tak on říká, tak si spořte na tohle, na stáří, ale teďkom nedávno 40%, aspoň to tak někdy zaznělo, 40% úspor, bylo znehodnocení 40% úspor. O 40% těch úspor se znehodnotilo. Ty ceny. Takže já si budu celý život někde spořit na něčem a na nějakým účtu a pak budu mít z toho jenom vlastně 60%, když teda bylo 40% znehodnocení. No to samé zlato, to asi taky, sice furt roste, ale byly doby, kdy se nesmělo prodávat zlato. Jo, takže člověk neví, jo, přesně, jakým způsobem se zajistit na to stáří. A ještě navíc, ještě kamarád, když prostě jsme se bavili o zaměstnání, tak jsou lidi velice moc svázaný tou nemovitostí, jo, že nemůžou cestovat, jak cestují v jiných západních zemích, jo, že prostě nejsou fixovaný na tu nemovitost. To prostě mají pronájem a prostě je, když je zaměstnavatel nebaví, dává jim málo peněz, no tak prostě svednou kotvy a jdu dál. Ale tady, když mám hypotéku od mládí úplně do smrti, dá se skoro říct, tak vlastně jsem vázaný jenom na to místo, kde ta nemovitost je, nebo v okruhu, já nevím, 50 kilometrů. A víc ani nic si neškrtnu. Takže ten zaměstnavatel s tím z toho profituje, že on mi tu výplatu nedá. Já můžu mít jedině změnu výplaty takovou, že prostě vezmu košile a jdu dál. Tak děkuji za odpověď. Jo, díky Tomáši, naslyšenou. Tak, Edušku, tohle. Chvilku vydrž, já tam za tebou přijdu za chvilinku, jo? Běž si hrát si čím jiným teďkom. Ale tak nekňourej, aby si hrát s něčím jiným. Už je to dlouhé. Je to fakt, tady vlastně poslední, co zůstalo po té divoké privatizaci, co se dá ještě ukrást, tak jsou soukromé nemovitosti. A aby byli lidi přinuceni je prodávat, samozřejmě pod cenou, ano. Tak jedna z cest je výrazně zdražit jejich provoz, jejich daně, zateplení a tak dále. A jak jsem říkal, kolik jsem platil já za elektřinu, tak jsem zapomněl říct, že jsem předtím ten dům kompletně zrekonstruoval, vyměnil okna, zaizoloval a tak dále. Jo. Takže to je jedna věc a ty daně samozřejmě jsou druhý. Protože teď je doba taková, že dokonce předseda Pirátů Bartoš prohlásil, že daň by měla být 1%. A teď si představte nějakou babičku, která má důchod 15 tisíc, no. Bydlí v baráčku na vesnici po prarodičích a přijde za ní nějaký inspektor z Berňáku a řekne tak, babi, v dnešních cenách barák 3 miliony, máte daň 30 tisíc. Jo, a to znamená, že kvartál se ta paní nenají. Jo? A lidi přemýšlí potom, jestli budou jíst nebo si rozsvítí,
nebo si koupí léky. Že jo? A pak je otázka samozřejmě, když se ty nemovitosti zbaví, tak kam půjde, co bude dělat? Jako ten důchod, který z toho bude mít, ten malý, na ten nájem nebude stačit. Když bude používat tu cenu, kterou za to dostane a bude žít trochu díl, tak nakonec, já nevím, v 80, 90 letech skončí na ulici. Jako uvědomujte si, jak je to bestiální, jak to je prostě jako šílený. Protože u nás, tady v Čechách, je přes 80% vlastnického bydlení. Jo, to znamená, to je obrovská bonanza zisků právě pro všechny spekulanty a pro všechny ty syčáky, který jim k tomu pomáhají právě tím, že chtějí nutit ty lidi, ať už formou emisních povolenek, energetických štítků, zateplování a podobně. Já měl velkou diskuzi na výboru pro životní prostředí, když se tam jednalo o nějakých podporách právě na to, aby lidi si kupovali tepelný čerpadla. Tak jsem mi říkal, jako brzděte, protože uvědomte si, že prostě při těch cenách energie to čerpadlo vůbec není výhodný. Mi říkají, no jo, ale teď budeme kontrolovat, čím kdo topí, jestli náhodou netopí pevnýma palivama, že jo, a pak dostane teda pokuty nějaký. Do toho přijde vodní zákon a pokuty za to, jestli někdo nemá čistírnu odpadních vod svojí vlastní, anebo není napojený na kanalizaci a takový. Prostě mně přijde, že ten režim okolo sebe mlátí takovým způsobem, aby z těch chudých lidí vymlátil prostě ten poslední zbytek peněz, který ještě mají. A to je něco naprosto pro nás, pro mě nepřijatelného. Jo, Já kvůli si tomu jsem taky v politice. A potom ještě ta poslední otázka, jak se ptal pán, jak jsem zajištěný na stáří, Ano. tak se ho musím zeptat jenom, co považuje za stáří. To by mě teda zajímalo, protože jako já už jsem dost starý. No, vidím, že mě nezbývá nic jiného, než se prát, prostě, že moje zabezpečení je v tom, že se budu pořád prát. Jo. Já jsem smířený s tím, že budu pracovat až do konce života. Já teda nemám manuální práci, ale dokud mi bude sloužit mozek, tak hold prostě mi nic jiného nezbyde, jo. Já, a víte, No co je zajímavé? No. to není podmínkou, podívejte se na Bidena. Ano, je to tak, no. Ale víte, co je zajímavý, pane Kobzo? No. Já jsem v Německu před 15, možná asi tak nějak před 15 lety, tak jsem tam šel na jeden kurz pro lidi, kteří chtěli pracovat jako OSVČ nebo podnikatelé a podobně. A ten kurz vedl jeden člověk, který dělal jako v pojištění, v daních a v této oblasti. Velice chytrý člověk. A on už tehdy nám říkal, že vám, co je dneska 30 let, tak vy už se žádných důchodů nedočkáte. Maximálně, co dostanete, tak minimální sociální dávky a to bude všechno. Takže se smiřte s tím, že musíte pracovat, pracovat a až do smrti pracovat. A řekl to úplně suše, jo, a to už bylo před 15 lety. Takže ono skutečně to asi tak vypadá, že to prostě tak bude. Tak, já mám tady další dotaz. Dobrý večer všem. Za osud národa je zodpovědný sám národ a sleduji, jak ty strany přebírají program SPD a lidé jsou z toho na větvi, že to neustále prosazuje SPD. Proč to lidé od vás neslyší? Ludmila Hudcová. Děkuji za ten dotaz. Fakt je ten, že já něco napíšu do nějakého, na nějaký server nebo do nějakých parlamentech třeba a podobně a za 14 dní s tím Babiš vystoupí v parlamentu nebo někde to přednese. Jo, to je fakt. Oni mají týmy lidí, kteří slouží právě k tomu, že vlastně takovýmhle způsobem vykrádají názory, názorové platformy, argumentace a takový vykrádají prostě od těch ostatních stran, konkrétně od nás. Jak jste si mohl všimnout, tak ano, přebralo značnou část naší rétoriky. Jo, a v podstatě snaží se přetáhnout naše voliče. No a pakliže
pomineme takovou tu mantru stran jako ODS a SOCDEM, která vycházela z toho, že co volič, to blbec. Tak samozřejmě předpokládám, že lidi jako pochopí, protože Babiš s tím svým impériem vlastně má daleko lepší šanci ty myšlenky, ať už je vymyslí sám, nebo je ukradne u nás, šířit mezi lidi. Jasně. A potom, co bych to řekl, potom z toho benefituje. Je to pravda, tady je největší problém ten, že ty média, mainstream i veřejnoprávní, to SPD u nás v České republice tedy strašně, strašně blokujou. Strašně. Vůbec, SPD vůbec nedostává prostor, jo? Já vám to vysvětlím. Jde o to, že Babiš ve své podstatě daleko přijatelnější než SPD. Protože Babiš je tak závislý na tom systému EU, ano, že prostě on si nedovolí dělat cokoliv, co by ho zpochybnilo. Na rozdíl od nás. Jo? Protože on má svoje podniky v Německu, on je závislý na dotacích, on je závislý prostě na financování. A v momentě, kdyby začal nějak vyskakovat, tak mu banky můžou zkapitalizovat úvěry, můžou mu zarazit dotace, můžou mu přestat ty dotace vyplácet, nebo změní podmínky na technické podmínky na močovinu, kterou dodává do Německa, a je vymalováno. Jo, děkuji, Rusku, jde mi od ledničku, buď tak hodnej, jsi moc hodnej, děkuji. Uneseš to, určitě to uneseš, ty silný kluk, ty tam. Nemlácím tady vozem. Tak. No, nic, jak vidíte, no. Jo. Už měl dávno spát, ale protože se s váma povídám, tak tady lítá v obrací tak vzhůru nohama. Pane Kobzo, nám se stejně blíží už konec našeho povídání dnešního. Ono je to samozřejmě ty 2 hodiny hrozně dlouhý. Nicméně mně se dnešní povídání s váma velice líbilo, protože jste přinesl spoustu dalších zajímavých informací i pro mě, protože taky já neobsáhnu úplně všechno. Já doufám, že pokud bude samozřejmě na to vyhrazen prostor, že spolu to povídání znovu v budoucnu zopakujeme. No, já si myslím, že vzhledem k tomu, jak rychle se vyvíjí události v Evropě a ve světě a jakým způsobem nabírají na dynamice, já si myslím, že bude vždycky o čem si povídat, protože to, o čem se bavíme teď, za týden nebo za 14 dní, prostě může vypadat úplně jinak. Ano. Takže určitě budu rád a budu vděčný za pozvání, protože si myslím, že je důležité, aby jsme o tom mluvili. Přesně tak. A když už, jak říkám, to SPD, na rozdíl právě, já jsem to chtěl dopovědět, od německý AfD, která do toho mainstreamu alespoň zvána je, i když ne tak, jako ty etablované strany, ale přeci jenom v něm je, já vidím ten strašný rozdíl. Jo? To SPD je tady opravdu odsouváno u nás až na úplně tu poslední jako hranici. Nemluvě o tom, že to si necháme ale na příště, že veřejnoprávní nebo poplatky za veřejnoprávní média se mají zase nějak rozšiřovat a zvyšovat, o tom víme. No. To je naprosto ostudný, takže... Vzhledem, že se předvádějí, tak určitě. Ano, ano. Takže to bude dalším tématem našeho povídání zcela jistě. Pane Kobzo, já vám přeju a SPD taktéž přeju v těch nadcházejících volbách, ať jste úspěšní. A samozřejmě, že jsem moc rád, že můžu s vámi a i s dalšími členy SPD, poslanci a tak dále vést tyto zajímavé rozhovory. Mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěknou dobrou noc a ještě jednou poděkovat. Já děkuji za pozvání, budu se těšit na další spolupráci, protože právě i ohledně těch krajských voleb a senátních voleb, já si myslím, že je to hodně, co bychom si měli říct a probrat.
Ale fakt je, že teď ta mezinárodní politická situace je natolik dynamická, Ano. že určitě to bude důležité, takže já se budu těšit a děkuji za pozvání a omlouvám se, že jsme teda skončili o tu 1,5 minuty dřív, ale já musím chytit synka a nacpat ho někam do postýlky. Vůbec nic se neděje. Pane Kobzo, mějte se hezky, naslyšenou a pěknou dobrou noc. Děkuji také a dobrou noc vámi posluchačům. Tak, vážení a milí posluchači, to byl pan Kobza z SPD a mně nezbývá, než se s vámi taktéž rozloučit. Popřát vám pěkný zbytek dnešního večera. No a pozvat vás na zítřejší vysílání opět od 19:00, kde se budeme bavit s dalším zajímavým hostem na další velice zajímavá témata. Takže ještě jednou děkuji za pozornost a pěknou dobrou noc.